tentokrát to bude z Cubecraftu. Tak, my už jsme v první hře, jsme vedle sebe. Máme tady mapu s triplífama. Půjdem na sebe. Tak. No, je. Můj soused skočil dolů. Nebudu se vyjadřovat. Já mám korály, nechceš korály? Dám ti korály. No, díky. Obsidian mám. Jdeš na mě, ty svině. No jdu, no. Tak to si počkej. Tak to počkej. To jsme si nedomluvili, toto. Toto jsme si nedomluvili. A víš, co mám já? Červený banner. Co s tím uděláš? On ti jsem banner. Hej! To s tím uděláš, no? No? Já ten banner jsem mohl dát. Jak to? Řekni, co s tím uděláš? Tam dám bed. Co No. je? Mám brýt. Ty No, svině. máš no. Máš brýdrot. No nic. Karma je zdarma, hej. Jo, spavni. Ale já se bojím, že on bude po mně. Jako. Se zastavíš. Ale TNTčkem zastavím, ne? Tady. Jo, ještě to zapal. Jo. Ne, že ten Blade do toho střelí a zapálí to, ne? Jo. Tak je, cápeček má elitru, to se mi úplně nepáčí. No nic. Tohle je má největší hrozba, jestli se ke mně přiblíž, tak já tady spavnu toho Blaze. Oni jdou na sebe. Já jdu za něma Jo. a spavnu tam toho Blaze. Do toho si počkej. Tak Blaze? A já odcházím do... Čusík. Je, tady jsou ty triplífy vlastně. Utíkej. Dobré? Není u mě? Není? Dobrý, Pojď. já za chvilku On bude přijdu, mít low, ale on bude mít low. pauzičku, Pojď, na pauzičku. pojď. Ne! No nic, tak my jsme v další hře, tentokrát nejsme vedle sebe. Vedle sebe? Nejsme vedle sebe tentokrát. Čau, Splikce. Co to mala? Někdo mě pozdravil? Pozdravu nazpět. A? To bude Čech. Určitě. Já mám jídlo, jsem rád, mám jídlo Jo, tady. Ten Čech je vedle mě jakoby a vedle tebe. Jo? Aha. Jo. Já tady mám válku s jedním cápečkem. No tak. GG, zabil mě. Já ne! Žiju. Slime bloky. Já jdu na pauzičku jenom na... Jo. A jau. Žiju. Dobré. Klač. To dám. Věřte mi lidi, věřte mi. Tam nejlepší. A někdo letí za mnou dolů, odráží se, já jdu dorazit. Nejdu dorazit. On se za ním vystavět. A jdu za ním. Pojď. Nice. To se cápeček snaží. Jsem rád, zahodím saplinka a dostanu deadwoosh. Cápek to zabil. Já. GG. No nic. Třetí hra, třetí pokus na výhru, jsme zase vedle sebe. Ahoj, jsou tady jsou. No nic, já se k tobě půjdu jenom Tam podívat, tak jo, jaké to tam máš. Jo. Jak jinak, že? Budu Tak podívat, pojď blíž. Pojď. No, pojď, máš tady Vodu máš, no. Může ti lacha. Jsi zmrt. Ty seš! To beru jako vyhlášení války. No nic, čtvrtá hra, čtvrtý pokus. Válka započala. Třetí světová. První šuplíková. První šuplíku. Tohle je válka. Já ti tam někoho dám kamaráda, jo? A dalšího. Hej, já si tě najdu, já vím, kde bydlíš. Nej nějak moc si dovolíš na to, že tvůj barák je hořlavej. Ty to spawnul 2 kamarády, ale to jsou Doufám, že kamarádi. tě zabije. Ale to jsou kamarádi jenom, to jsou kamarádi. Ti ukážu kamaráda, že já ti
Já ti tvým obličem prorazím díru až do Afriky. No, lidi jsem úplně v klidu mentálně, jo. Jo. Tohle je poslední video, které můžete vidět se šuplíkem, další hardcore už bude solo. Ano, jenom abyste si jako věděli, jo, jako jak jsme na tom vlastně, jo. No nic. Jestli teď okamžitě neskočí dolů, tak jako prostě bohužel. Ne, nikdy, já se ani editovat ta opice neumí. Měl editovat a doslova to dopadlo jako kdybyste... Lidi, představte si, když vezmete opici ze zoo, jo? A položíte ji před klávesnici. Jak bude skákat na té klávesnici, tak to je stejný výsledek, jak když edituje tady tenhle. Jo, takže... Takže asi tak nějak. Máme tady fight. Kdo vyhraje? Ten random cápek vyhraje, ale docela ti dává jako. Ale... uvidíme, no. Uvidíme. Ale jako dostáváte oba, no. Ne. Počkej, ještě někdo žije? On žije, cápeček dole. Ježiši. WTF. A počkej, tam teď nutí. No nic. Gl. Tam jsou ty hanebloky. Tady jeden je z boku, když naskočíš z boku, tak nedostane žádný fall. Jaká na to šance? Zápek má nedraje tvoje sport. Nevím, mu tam pošlu. Já budu čekat asi, než dostanu vodu, nebo něco prostě záchytnýho. Je tam někde ten honeyblock volnej? Je tam, ne? Je? Jsou tam. Oranžový. A přežiju to? Pokud naskočíš z boku, tak jo. Jako můžeš to zkusit, hele. Zkus to, skoč na něho. Jolo. Jelej. Nebuď sráč. Jumpuje? Jumpuje, pojď. Fight. GG. No nic. Pátá hra, pátý pokus. Jsme naproti sobě. Téměř. No nic. Já mám jasno. Já taky jdu po tobě. Toto je válka. Sem tady dostanu koberec. Jo? Pochodem. Ty se daleko posuneš. Endermana tady mám. Jo? Podívejte se někdo na něho. Podívej se na něho. Hej. Mám pocit, cápek na mě chce jít. Mám štít. Podívej se na Endermana. Tak jo. On ti nic neudělá. Co dělá tady, vole? Pomoc, já mu stavím cestu, kde on jde za mnou. Mám water bucket. Ale ho ty driflífy, že? Yes. Nechtěl bych. No nic. Můj největší konkurent je... Ne. Dva moji konkurenti jsou vyřad... Je to... Jsme tady 3. Jo. 3, no. No. Uvidíme, jak to dopadne. Tak dám water bucket, ale já ho nemůžu položit na ty drip leafy, že jo? Je to 1v1. Je to 1v1? Není. Ne, není. Já tam jsem někoho viděl. No, bude to 1v1. No ale otázka je, je to 1v1. Je to 1v1. Je to 1v1. Počkej, dveře. Za chvilku to bude 1v0. Ale samozřejmě pro mě, že vyhraju. Jasně. Ale mám lepší armor, jo, mám štít. Mám envilku. Ale o armoru to není. To je o já mám poisonous potato, já mu to hodím, on to sežere. Věř mi, já mám plán. Hot potato, jo. Já mám šel water bucket pufferfishkou. Já můžu dát poison. No, tak dej. Já mám enchanted golden apple. Raymondové kalhoty. No nic, já bych sem šel, prostě jolo. Další water bucket. Jolo. Já bych sem šel jolo. Myslíš, jo? Ale drž, to je píkek. Hej bro, pojď, ne, pojď. Jo, sněz jablko a skoč za ním. Však mě odpálí do piče úplně. Lunárně mě odpálí. Máš tam vodu, pane bože. No, to sice jo, ale já bych ju jako docela nerad. Nebo tam pufferfish, já...
Má netheriteový sword. Nemá, má kamenej. Má kamenej? Kamenej. Nice, má poison. No, teď bych tam... A skoč tam. Bo? Já bych tam skočil. A shield? Hezky. Hezky. No, GG. jdeš? Ne, on jde do vody. Za ním. Pojď, napínaj fight. GG. No nic. První víra pro mě. Já jdu po tobě. Šestá hra, šestý pokus. Je čas. Jde ti pomstít. Ne, já se jdu Já tě vidím. Nemáš náhodou stavět cestu ke mně a ne nahoru? Nebo já tady cápy mám pocit po mně dá a ty musím dát dvě strany. Já to asi úplně nechci brát přímo přes toho Za cápka, hele. chvilku 3. Já nevím, jestli to chci brát přes tohohle cápka, hele, on mě, jako podle mě úplně jako nebude šťastný. Nebude. Jo, já mám... Nechce nikdo skočit do vody? Já ne. Fakt ne, jo. Pojď! Je! Jeden minus. Ne, on má... Je, on má prut. Dobrý, No dobrý, nic, teda. užívej. Pohoda, pohoda. Pohoda, jo? Já Ta voda tě že nejvíc zachránila. Ale... Máš meč, jo? Mám. Tak se mi nelíbí voda. toto. No pojď sem, ne? Di... No jo no, pohostil jsem se ti. No nic. Ale no, jak bych to řekl. Letí to vojdu. Sedmá hra, šestý pokus se ti pomstít, jak chceš na tom sousede? Vedle sebe. Ahoj, pojď se kopat dolů. To je dobrý nápad, Jo, to je jo. taktika. Jdu. To je taktika tady. Neboj. To je tady taktika. Mám to v plánu se jít kopat dolů, jo? Nemě... Hodně dobrý. To byl tvůj plán, jo? No, že mě chceš jako takhle zmát, jakože pošleš dolů, jo? Něco. Helm máš, jo? Ahoj, smrt. Já mám Airpody. A taky mám netopíra. Čum na to. Máš netopíra? Ne. A on tě bude nervózně. Mám pandu. Mám tebe. Ne. Já tě nesláším, Když jsem skočil, jo? Tak projď. Já tě nesláším. Já bych mohl jít dolů, že vlastně? Jsem úplně v klidu. Nádech, výdech, Výdej, do nádech, přírody. výdech. Do přírody. Já na tebe někdo skočí srdce. Já doufám, že tě prostě pošle instantně do vojdu. Že sem přijde admin a zabanuje tě, což už se asi jednou stalo. Jelikož si tady jednou měl ban. Yes, ano. Osmá hra, osmý pokus. No, jdu na tebe a zase tě zabiju. Jsme vedle sebe. Jsem taky jistý? Jsem taky jistý? Opravdu? Jo. Liam, goat, paunek. Co uděláš, no? Jo, já mám rybu. Co teď uděláš? Čum, já tady mám... Víš, co udělám? Ty seš taková svině. Já tě nesláším. Já si myslím, že dáme poslední hru. Klidně napište do komentářů, že šuplík je svině. Jo. Ne, vůbec. A dejte like a odběr. No. A jdeme pozorovat, jak tahle svině teď skočí dolů. Vyhraju. Nevyhráš. Vyhraju. Nesouhlasím. Nevyhráš. Já souhlasím. Nevyhráš. Vyhraju.
Hele, bývají 3 minuty a 40 vteřin, no, to je pochybu, že vyhráš. Nevyhráš. Ty rozhodně nevyhráš. Nevyhráš, nemáš šance prostě vyhrát, jako smíř se s tím. Tak no jo, skoč, ne? Jo, yes! No nic, 9. hra, 9. pokus, předposlední hra. Na tebe, jdu na tebe. Já na tebe. Nechceš skočit Já jdu dolů? na tebe. Na, Kamarádi. fakt díky. Fakt díky, jo, kamarádi. Zlí kamarádi. Ne, Fake, jo. To bylo dobrovolný. To bylo dobrovolný. To bylo dobrovolný. jak to jumpoval? To bylo dobrovolný. Jak to jumpoval? Dobrovolný, jo. Úplně top. A ty zemřeš na pavouky. Já? Neumírám. Někde. Jasně. Umřeš. Umřeš. Já nikdy neumřu. Ne, já neumřu. Neumřu. Ne. No nic, 10. hra. Poslední hra. To je voda, tam je voda. Takže Skáče? tentokrát takhle, já jeden vin, ty máš 0 vinu, takže obavíme, kdo je tady ten lepší, že ano. Jo, jasně. Skáčeš dolů? To je voda. Ne, ale ty by si mohl. Ty bys si mohl. Já jsem rád, že ne, to mám ty by si mohl. Já jsem rád, že ty netradové kalhoty mají knockback resistance, naštěstí. Ten nebudu dostat takovej Jak jsme to spavnul? Já to zbožňuju, toto. To je taková karma, to je taková karma. Spavnul, že to ne. Já to zbožňuju, tuto hru, to je nejlepší hra toto. Já mojej. Ty se chcípneš. Asi to nevyhraju, no ale jako, to bylo dobrý. Bylo velice dobrý. Hej, víš, co ti udělám? Dívej se na mě. Ne. No, co děláš? Schválně. Já už jsem to udělal. Ty jsi zabil psa. Já jsem ho poslal dolů. Ne, ty jsi ho zabil. On teď je na lepším místě. Jau, tady je Blaze. Jo, Blaze, jo, pojď, Blaze, pojď, Blaze, pojď, střílej, jo. Ne. No. Ahoj. No nic lidi, tohle je pro tohle video bylo vše, doufám, že vám video líbilo, pokud ano, zanechte tady like a odběr a čus. Čau.